Zdravím všechny. V dnešním videu si ukážeme, jak se háčkují takové tři různé rychlovkové vločky. Já budu háčkovat z příze Jan Art Makrame Cotton Lurex, protože má takovou stříbrnou nitku v sobě, takže mi to přijde takové sváteční. Nevím, jestli to na té kameře je dostatečně vidět, ale ona se každopádně leskne. Nicméně můžete použít jakýkoliv zbytek. Já jsem měla vínově, červenou nebo zelenou, takže můžete si víceméně pomoct, jak potřebujete. Budeme začínat z prostřední části toho klubíčka. Je to z toho důvodu, že se to lepší dělá. No a já si myslím, že tady mám nachystanou takovou jakoby vločku, která, já myslím, že to byla tato, takže to hnedka začneme. Takže dostaneme přízi na háček, respektive vytvoříme magický kroužek, tak aby jsme tam měli vůli, aby jsme tam mohli háčkovat dál. A budeme háčkovat dvě řetisková oka za polodlouhý sloupek jako náhradu. A dále do toho magického kroužku uháčkujeme kromě té náhrady 11 polodlouhých sloupků, takže z náhradových bude dohromady 12. Polodlouhý sloupek nahodím, vedu do magického kroužku, vytáhnu přízi a s nahozením všechny nitky zháčkuju. Takže zkuste 12 dohromady včetně náhrady. Jakmile máme hotovo, budeme spojovat pomocí pevného oka s protilehlým koncem. Takže pevné oko jenom protáhnu. Utáhnete si tu dírku, co nejvíc to půjde. A pojedeme druhou řadu, a to je poslední řada, takže to opravdu paráda. Vedeme háček, no, respektive můžeme udělat náhradu za krátký sloupek. Nahodíme a do stejného místa háčkujeme jeden dlouhý sloupek. Nahodíme jednou po druhé a háčkujeme dvakrát nahozovaný dlouhý sloupek, takže s nahozením první dvě nitky, s nahozením druhé dvě nitky, s nahozením poslední, pikotka, což jsou tři řetisková oka, které se háčkují nebo zháčkují pomocí pevného oka přes tady tyhle ty dvě, které máme ve špičce. Pokračujeme dlouhým sloupkem do stejného místa a končíme krátkým sloupkem do stejného místa a pevným okem do následujícího oka. A začínáme znova, to znamená do tohohle očka následujícího opět krátký, dlouhý, dvakrát nahazovaný dlouhý sloupek, ukončený pikotkou, tři řetisková oka, to je ta pikotka, přes tyhle ty dvě očka, přes pevné oko ukončíme, pokračujeme do stejného místa dlouhým sloupkem a krátkým a končíme pevné oko do následujícího očka. Si to trochu povytáhnu, jakmile to budete mít, tak si to prstíkama vytvarujete do tvaru vločky. No a můžete pokračovat v háčkování, protože tady z téhleté krásky bude tady toto a my se potkáme tady u toho suku. Vy jste jenom viděli, jak se to ukončuje, takže zkuste. Jakmile máme hotový cípek té hvězdičky, končíme pevným okem. A v tomhle momentě, abychom měli na zavěšení, tak si vlastně táhneme tu šňůrku podle toho, jak ji potřebujeme dlouhou. V tom momentě z druhé strany odstřihneme, že já si jdu pro nůžky. Takže šmikám. A v podstatě tady tenhle ten volný konec, který jsem si ušmykla, tak s ním zasukuju to své poutko, protože tím ho jakoby zafixuju. Ještě jednou. Tak. A mám hotovo. A tady tenhle ten druhý volný konec můžete buď zasukovat tady s tím volným, anebo spíš zapošít, tak aby se vám to nerozjíždělo. Takže první vločku si jenom povytáhnete ty rožičky. Máme hotovou. No a my se můžeme pustit do druhé. Videa si uháčkujeme takovouto vločku, ona má takový jakoby 6, řekněme, bezvýplně cípečků. Zase úplně jednoduchá záležitost, dostaneme přízi na háček pomocí magického kroužku a budeme háčkovat tentokrát tři řetisková oka jako náhradu za dlouhý sloupek, nahodím a háčkuju dlouhé sloupky tady do toho magického kroužku a zase jich tam budu mít dohromady s náhradou 12, to znamená 11 dlouhých sloupků a k tomu ta náhrada. Dlouhý sloupek, vidíte, že rozdíl proti polodlouhému je takový, že nahodím
a zháčku první půlku a pak druhou půlku s následujícím nahozením. Kdežto u polodlouhého sloupku my zháčkováváme všechny tři nitky najednou. Takže zkuste, až budete mít dohromady 12, tak se zase potkáme. Řadu budeme končit opět pevným okem. Ideálně, když se tady trefíte do té náhrady, aby vám to vycházelo, potřeba si tu náhradu trošičku stáhnout dolů, aby to tam přeskočilo, aby to nedělo potom bobika. Stáhneme zase magický kroužek, co to nejvíc jde, zbytek potom případně jehlou a nití. A budeme pokračovat druhou řadou, tedy poslední, to znamená, hvězdička má opět dvě řady. A budeme háčkovat tři řetízková oka, 1, 2, 3. Tam si dám prst, od toho místa pikotku, což jsou zase tři řetízková oka, spojená pevným očkem, proto tam mám já ten prst, abych viděla kam, že pevným okem. A zase tři řetízková oka, spíš taková, řekněme, volnější. A ty budeme, jak bych to řekla, ty zapíkáme nebo zapíchneme, od očku vynecháme do následujícího oka. Pomocí pevného oka. Tím zafixujeme vlastně ten první cípek. A zase háčkujeme 1, 2, 3, chytnu prstíkem pikotka, 1, 2, 3, zapikotkuju pikotku a volnější tři řetízková oka, kterou ob očko zapichnu do hvězdičky. Takže zkuste, do konce řady potkáme se zase u poutka. Poslední pevné očko vedeme v podstatě tam, kde jsme začali. A zase uděláme to stejné jako u té první hvězdičky, to znamená, povytáhneme si tolik, kolik budeme potřebovat to poutko, abychom měli. Z druhé strany šmikneme a vlastně zafixujeme tady s tím volným koncem. A utáhneme pořádně, se nám to nerozjíždělo. Samozřejmě to je jeden způsob, druhý způsob je, že uděláte klasický uzel tady nad tímhle místem, takže to klíďopíďo můžete taky, tam dáte třeba korálku nebo něco podobného. Tak. Tak, točíme, načechráme tomu ty vrcholky. Pokud někdo by chtěl, tak může třeba zafixovat, já nevím, lakem na vlasy nebo něčím podobným, aby měl jistotu, že se mu to nebude rozjíždět. No a ten středový konec zase zapošijeme, nebo to zapošijeme, nebo to zasukujeme s tím druhým volným koncem. Takže druhá hvězdička takto. Poslední hvězdičku, to je taková plná, ta je jenom pěticípá. Ta může být taková pro někoho možná složitější, proto jsem ji nechala nakonec, až se trochu rozehřejete. Budeme zase začínat do magického kroužku. Necháme si ho takový jako volnější. Náhrada za krátký sloupek, jedno volnější řetízkové oko. A do magického kroužku dohromady tady s tou náhradou bude 8 krátkých sloupků, to znamená 7 plus 1. Takže já mám 2, 3, 4, 5, 6 a 7. Posledně, to první byla náhrada, stáhnu, zkusím tady někde do té náhrady, nebo kolem té náhrady umístit háček a budeme háčkovat druhou řadu, tato má ku podivu tři řady, ta vločka, náhrada za krátký sloupek, zase volnější řetízkové oko a hned do té mezery, kterou tady máme, vedu háček a udělám zase krátký sloupek a teďka každý ten krátký sloupek zdvojím, to znamená, v této řadě bych měla mít dohromady 16 krátkých sloupků na konci řady. Opět budeme končit pevným očkem a teď přichází na řadu cípeček. Ty cípy začínají řetízkovými oky, to znamená 4 řetízková oka. 1, 2, 3, 4. Tam zase chytnu prst, protože teď přichází pikotka a to je 1, 2, 3. A ne, tentokrát tam, kde držím prst, ale nad ní, to znamená do prvního oka pikotky vedu háček, protože do toho prvního očka, který jsem si vytvořila, vedu háček a udělám už krátký sloupek. Do následujícího očka uháčkuju polodlouhý sloupek, do následujícího dlouhý sloupek a na dvakrát nahazovaný do toho posledního očička s nahozením první, dvě, druhé, dvě, třetí, dvě.
A teďka dvě očka přeskočíme, jedno druhé přeskočím a až sem povedu háček a zakotvím celý ten cípeček pomocí pevného očka. A vznikne nám toto. To vypadá jako luxusní chlapeček s čepicí, takže pokud byste chtěli mít skřídka takového placatého, tak právě ho máte. Nicméně my teda budeme přidávat hvězdičce další kousky, to znamená, si to ještě jednou zopakujeme, to je takový náročnější technický postup, takže 1, 2, 3, 4, chytám prst, 1, 2, 3, do prvního očka pikotky vedu háček, u háčku pikotku pevným okem spojím, do následujícího za jednu nitku beru krátký sloupek, nahodím, za jednu nitku beru polodlouhý sloupek, nahodím, za jednu nitku dlouhý sloupek a dvakrát nahodím, za poslední nitku dvakrát nahazovaný dlouhý sloupek a opět dvě očka přeskočím, jedno druhé a zapichnu to do třetího pomocí pevného očka. Se povytáhnu. Tak, v téhle fázi máme takového většího čerta, takže jdeme na to a potkáme se zase tady v téhle té fázi, že budeme dělat šňůrku. Takže poslední cipek opět zapichneme pomocí pevného oka a uděláme to stejné, co na těch záležitostech předtím, to znamená, povytáhneme asi do té výše, kde chceme, aby končilo poutko. Z druhé strany to šmikneme, opět to zasukujeme a máme hotovo. Takže já vám moc děkuji za pozornost. Já předpokládám, že tyto vločky půjdou na nějaký třeba stromeček, venkovní dekoraci nebo ozdoba na balíček pro kamarádku nebo samostatný dáreček pro kamarádku nebo kolegyní. Já jenom připomínám, že jsme háčkovali z příze Jan Ann Makram Koton Lurex. Tuto přízi zakoupíte na www.pletemesi.cz nebo slovenské kolegyně www.pletiemesi.sk. A přízi nám věnoval výhradní dovozce přízi Jan Art do České republiky a to je www.pezvapletení.cz. Takže já vám moc děkuji za pozornost, krásné a pohodové Vánoce, ať se vám vločky nějakým způsobem povedou a dělají vám radost a nějakým způsobem si je můžete zase užít trošičku jinak. Já si tady naskládám všechny ty moje krásky před sebe, abyste věděli, jak to vypadá v takovémhle spektru. Mějte se krásně, ať se vám Vánoce vydaří, papa. Thank you.